Dneska je tak krásný den. Co je vlastně za den? Dneska je 26. Jupi! Super, protože každýho 26. se jde do fitka. Musím zbudit ségru, ať tam jsme co nejdřív. Sekra, sekra, musíš ho nevstávat, stavit, stavit! Co se děje? Dneska se jde do fitka. No, a že není 26. Jo, přesně tak. Dneska je 26. Tak pojď a tam jsme co nejdřív. Jo. Tak pojď, obleč si tu růžovou čelinku. Cvičení už čeká. Dobrá. Tak můžeme jít k autu. Ne. Dneska se bude k fitku běhat. Ach jo. A co snídaně? Snídaně nebude, nesmí se najíst před cvičením. A navíc budeme běhat. Nechce, aby moje snídaně se dostala z žaludku ven. Já mám hlad. To je jedno, musíme jít. Cvičení čeká, jak už jsem říkala. A opakuju to znova. Musíme jít. Och, jo. A co si třeba vzít klíče, aby jsme si mohli odemknout? Ne. Tady se bude muset použít síla. Ne, klíče. Otevři se. Je to. Jasně, je nám tady spadly všechny věci. To uklidíme potom. Ach jo, já ji fakt nikdy nepochopím. Běž. Ty jsi na mě moc rychlá. Pojď. Jo. Už jdu, aby na nás cvičení nepromeškalo. Tak jo, ale teď jsem tvoje učitelka. Co? Jo, vůbec neumíš cvičit. Takže já ti to ukážu. Takže tohleto 5x oběhneš. 1, 2, 3, 4, 5. A teď vyběhneš a uděláš salám. A na tady tohleto vyskočíš a tohleto přeběhneš. A vrátíš se zpátky. Během. Tak dobrá, 1, 2. Pčík. Ani pčíkání tě nemůže zastavit. Jasně, 3, 4, 5, je to. 8, 8. A teď na to vyskoč. Nejde to. Já hned spadnu. Tak se snaž, chovej se jak kočka. No, to nejde. Ne, za tohle to budeš dělat 3x. Cože? Jo, už jsem tam jednou byla. Prosím. Ale hned jsem spadla. Tak to ti zatím. Au. A teď se vrátím zpátky. Tak, co si o tom myslíš, paní trenérko? Příšerný! To
pak udělám ještě na konci. Tak jo, teď jdeme k činkám. Jasně. Tak, vezmu si to nejtěžší. Tak a prostě ji zvedneš, co je na tom těžkýho. Tada! Jasně, to by nemělo být tak těžký. Ty jsi udýchaná a nic to nezvedla. Dokud to nezvedneš, tak neodcházíme. Ale to nejde. O milimetr jsem to zvedla, to je dost. Ach jo, budeš se muset ještě hodně učit. Jdeme. Další věc je tady tahle. No, jednoduchý. Prostě vyskočíš a budeš se držet na té tyči. Tak já ti to ukážu. Tak a takhle se drž. Tak jo. Tak jo, pokusím se o to. Tak jo, na první pokus se to nepovedlo. Zkus to po druhé. Sakryš. To nejde. Kdyby to nešlo, tak bych teďka tady nebyla. Oho, jsem tady, dostala jsem se sem. Jo, jo, jo. Dobrý. Jo. Ale na tohle už nikdy nevlezu. Tak jo, můžeme jít na poslední věc. Tak jo, ale tohle je poslední věc, kterou tady dělám. Tak jo. Tak a teďka tohle vyšplháme. Vyšplhej nahoru. Jako tohle už fakt po mně chceš už moc. Ale je to poslední věc, aspoň to zkus. Tak jo. Nechápu, proč jsem se do toho hledal. Ne, prostě, cvičení není moje silná stránka. Ale tak, byla dobrá. A, ale nezapomeň, dalšího 26. se sem jde znova. Tak se příště zkus snažit. No, to si myslíš, že jsem se celou dobu nesnažila? Ach jo, já akorát cvičit neumím. No, tak já ti to příště naučím. Pojď. Jo, už jdeme domů. Ty jsi nějaká rychlá. No to jsem ti ještě něco neřekla. Jo, konečně jsem doma. Tak jsem se těšila domů. Hej, ale já ti ještě něco taky měla říct. Ještě se nám udělal takový bonus. Co ti myslíš? Myslíš, že pojedeme do lázní? To bylo taky super. Ne, koupila jsem to CDčko na televizi, aby jsme si mohli udělat rozcvičku. Co? A nahoru a dolů. A nahoru a dolů. A teďka si budeme kroutit lokty. To fakt už nemyslíš vážně.